Takže čau lidi, opět vás zdraví Smeren, tentokrát u dalšího dílu FTL, tentokrát posledního ze Zoltánskou lodí. Možná se nám podaří otevřít další tu druhou lodi, tak můžeme zkusit za tu, nebo pak s touhle lodí třeba na normál, to uvidíme. Ale nebudeme předbíhat, nejdřív zkusíme zabít toho bose, že jo. Co jsme udělali v minulém díle? Vylepšili jsme si teleport na dvojku. Máme už defense na dvojku antishipa, můžeme oba dva jakoby jim dát energii obou dvou. Máme 8 raket, doufám, že to bude stačit na to vybombování toho, bude to důležitý na překonání štítu toho bosse, on má 4, že jo. Uvidíme, tohle samozřejmě portneme jemu do raket, co je zatím nejhorší. Budeme se moc portovat rychlejš, máme výborný cloak, který jsem zatím ještě nepoužíval, ale na ty další jejich fáze budu používat. Posádka má dobrou morálku určitě a brhneme se na to. Takže jo, vidíte tady jsou nějaký ty, tak skočíme sem. Uvidíme, kam bude skákat ta loď, aby jsme měli skočit. Jo, samozřejmě ještě jsem vylepšil senzory a dveře na maximum. Tak a teď už vidíme, jak oni mají vyzbrojený jak oni mají prostě energie v těch, což je dobrý, že můžu vědět, jak tam střílet, dejme tomu. Tak, já bych teď chtěl co nejméně plejtovat bombama, což znamená, že antiship, Ion Blast, když oni mají Defense Mark 2, jo, tak asi budu muset pušit bombu. No počkal, jsou to lidi, možná, že by ty Mantisové skopali. Není tady někdo ten kůra? Mají ale, aha. No nic, štíty. Tam další, okay. Jak počkat, počkej, že jsme jim zbraně, nemůžu z ničeho střílet, to je dobře. Další bombu budeme muset použít. Tak, super, bomby už nechci používat, nechci jim plejtovat, určitě nám pak dojdou, to bude zase osudový, ale tak, hodně jich je tady, opravuju tu, což je dobrý, já bych jim možná teď vyřazoval zbraně, ale jsou mrtví, jsou bez šance, případně bychom ještě mohli o trochu vylepšit štíty, kdyby náhodou jsme to nějak chtěli použít místo toho, třeba by už jsme neměli energie na ty bomby, tak bychom to mohli pak dát do toho. Tak když tak ještě pilotování, asi to už mi nic jiného pak nenapadá, do čeho to dá. Ještě můžeme sem. Taky. Jo, to sníží cooldown, 10 vteřin, no. To nemuselo být špatný. Uvidíme, ještě, jo, skáču až sem, takže skočíme sem. Teď by nám měli dát i nějaký, ano, dali nám 4 rakety, super. Oni budou chtít, hele, obchod. Tak se tam kouknem, oni tam asi skočí pak tam, jak to tam ukazovalo. Kouknem se do obchodu, může tam něco dobrýho. Defense drone, beam drone, nic, nechci, bordel. Tak, ale nakoupíme rakety teda. A drony. Tak. Skáčou sem, skočíme tam taky a dáme jim co pro to. Tak. A je to tady. Jo, není cesty zpět, tak aktivuju drony, tak připravíme se, weapon pre-igniter, výborná věc, teď budeme mít vlastně skoro první střel, oni si taky už nabili, takže budou moc stíhat. Tahle loď ze začátku drony nepoužívá, jak víte, bude používat až v druhé fázi, v téhle bude používat jinou zbraně, což je dobrý, tak jo. Tak se ukáž, člověk. Mají asi ten nejlepší cloak, jako já teď mám, takže bude to chvíli trvat. Tak. Tím pádem vy se prdněte sem. Tohle sem, Ion Blast sem. A tak a čekat, abych to, můžu to udělat nějak takhle? Jo. Když jsem poškodil tohle, to je paráda, hoří to tam, to je ještě lepší. Bombu budeme muset znovu použít, určitě. Nestačí to sledovat. Tak, mohl bych to? Jo, ještě nemůžou, ale takhle, tohle bude lepší, takhle si myslím. Bombu teď přestanu používat na chvíli, aby mi prostě zbyly na ty další fáze.
Zdá se, že štíty držej, ještě jsme nechytli žádný damage. Jo, oni to ještě musí zničit, my jsme měli pustit dřív tam bet. Tak, cloak, ale my furt vidíme, ale nebudu střílet jenom beamama, když tak. Jenom vás můžu nechat zaplet, protože jakoby, oni mají mnohem větší evade chance, že jo. A teď můžou i opravit ty štíty, což je špatný. Tak, pojďte zpátky. Zapneme cloak, protože střelili rakety. Tak, paráda. Dobře, hodíme tam jednu bombu. Tak, aby si moc nemysleli, jak tady opravují chlapci. Výborně, výborně, výborně. Paráda. Jo. Tak. Stali jsme nějaký scrap. Na co to použít? Nevím. Lada? Možná tady do motoru? Ne, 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 hodně to do pilota. A jde do motoru. Tak, případně si můžeme přidat do těch motorů, jo. Jasně, jo, jo, dobře. Tak, teď skáču k obchodu. Myslím si, že se nemusíme opravovat, nemáme ani důvod, proč. Skočíme tam hned a dáme něco pro to. A ty story, jak tady teď jsou, tak to tam dřív nebylo. Myslím, že to bylo, to přidali až. Takže, opět se teleportujete. Tak, auto clean. A pokusím se pajdímem vyřadit ty drony, protože pokud je nevyřadím, tak budeme mít fakt jako problém. Tak, teď jsem hlavně, ještě jsem poštěl tohle, takže třeba to budou chtít opravovat, což je možná dobře, protože aby to prostě se zajímali o to a dělali blbosti, že jo, což my chceme, aby, hele, noč má max, ne, no jasný, nebo ne, mám první level teda překonal. Bombu bych teď vyřadil, případně. Tady jednou schováme. Tak, vy pojďte zpátky, už to je tady, co? Pojďte, hele, pojďte se vyléčit. Vy to pojď opravit. Tak, dáme klou. Jo, oni myslím, že po chvíli zmizej. Takže to je tak. Oni mají taky kluk? Ne, my máme jenom vyřazení senzory. Aha. Pojďte už zpátky do toho, hned vás tam hodím znova. Bomba. Ano. Výborně. Tak a... Já nevím, jestli bych je tam chtěl jít znovu, myslím, že teď je rychle dosekáme, takže bych, já o mě nechci přijít zbytečně, jo, kdyby, prostě, tak, ty, paru, ty, paru, tak, počka, tohle otevřu tedy, jo, ať se to vypustí, ty, rychle, klouk, klouk, ty, paru, ne, klouk, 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 jo, dobrý, druhá fáze, hotovo, tak, tohle bylo těžké. Teď by to chtělo repair. Možná, případně. Tak. Vy se pojďte, vy nic nemusíte, ty pojď popravit cloak. Zatím se to tady dopustí. Ach jo, tyjo, to je hardcore docela jako. Tahle ta část je asi nejtěžší, já nevím, ta třetí mi nepřijde, no je taky těžká, ale možná ne tak, jak tam ta. Okay. Navíc tomu se dá líp vyhýbat tím cloakem. Tak jo, mlučko, ještě 1%. Dobrý. Výborně. Skáčou sem. Já myslím, že bychom nestihli nějakým způsobem se opravit a zase dohnat. Prostě teď nebo nikdy. Myslím, že máme lepší prostě šanci než minule. Máme furt dost bomb, teď se má nemusíme nějakým způsobem šetřit. Takže nemůžu se portnout, že jo? Ano. A... Použiju všechno, aby... Co to? Tak. O, na polovinu. Teď to tady bude trochu vyřazovat. Případně se počkáme na raketky.
Tak, teď to musíme trošku taktizovat. Tohle počká. Mezitím tyhle budou furt střílet. Třeba ještě prostě... Špatně, to je špatně. Škorane, nauč se střílet. Docela rychle. Tak, rychle. Power search rejected. Hele, dobrý kluk vydržel, paráda, to je přesně to, co jsem chtěl. Já oni už vlastně nemají kvot, co? Výborně. Třeba ještě jednu. Ne, ještě jednu, pojďte. Já jsem jumpový. Ježíš, co to je? Ježíš, ne, počkat. No to blbý. Já musím nějakým způsobem dostat sem. Počkat. Já jich to mohu udělat takhle. Já to vypustím. A pošlu sem ještě Angieho. Počkat, zavři. Tak, oni ve... Ty vole. Shit. Aha, tak nic, tak počkej, zavřete se. Zame, zavři se. A vy pojďte to rychle, ale rychle opravit. Tak ty fado. Rychle, ještě jeden štít. Ne, jeden štít. Tak, pojďte mezi tím zpátky. Spike beam. Bych to potřeboval takhle. Dobrý. Vy pojďte sem a hned jim dáte čočku, jak přijdou. Opraveno, super. Pojďte sem. Už další blbeci, ale teď už tam nemají posádku, ne? Dobrý, takže... No, pojďte zmaťte je, no. Tady to budu muset vypustit. Obávám se. Jo, další power switch si musím vzpomenout, že musím vypnout... Já už nevyhrál, ne? Teď bude ta hezká hudba. Valiant effort of, jo, děkujeme, hrdinské, tomu US Daedalus, Ismaren, Koran, Adam, Lana, Jones, Noč, Jevomsi a Berko. Rebelská vlajková loď byla zničena, jo, její flotila byla uvržena do chaosu a tak dále. Myslím, že už jsem to jenom překvapen. Jo, hrál Subset Games, dobrá práce lidi, Matthew Davis a Justin Ma. Ben Pranty, jo, tam, jo, toho testování, jasně, rady, výborná spolupráce. Podpora. Jo, tady jsou lidi z Kickstarteru, který oni, jo, asi, když oni si zaplatili něco, tak oni je sem dávali do titulek. Hodně lidí, koukám, asi chtělo FTL-ko. Je to, že to jenom UAčka, ale Bčko. To asi nechcete vidět lidi, kteří to... Možná, když počkáme do háčka, tak uvidíme mého kamaráda Hektora, ten 100% mi tam dával něco. Možný. No, takže teď bychom dostali federační křižník, který bychom teda jenom dostali, protože se nám to jenom povedlo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že se vám líbilo vlastně celá ta naše cesta se Zoltánským křižníkem. Pokud chcete další, tak napište. Já se pokusím otevřít druhý vzhled toho Zoltánského křižníku. Myslím, že ty dva ty tam nejsou tak těžký, můžu se na to podívat. Jo, mít 29 energie v systémech najednou, já nevím, jestli jsme to na to, ale tady 5 do sektoru, dostat se do sektoru 5, což nemusí být znamená tak lehký. A bez toho aniž bychom upgradeovali reaktor, což je dost těžký, jakoby to jsme museli třeba jít, dejme tomu, s tímhle základním, jo. Jeden štít a to, dalo by se to, dejme tomu, protože já nevím, no jak do těch engineů to dát a pak prostě prolítávat, ale bude to hodně těžký vzhledem k tomu, když víte, že já jsem si ty zbraně hned od začátku vylepšil, abych, nebo ten reaktor, abych pak mohl mít ty zbraně, to je těžký, hodně těžký. Možná spíš zkusit tohle, ale, no. Giving her all she's got, Kevin.
Tak, Manpower Rush, Shields Holding, easy. No, případně, já nevím, typ B tady s tím. Jeden cloak, já nevím, tyhle jsou těžký, co? A tady ten Castro, taky jsem ještě nepovedlo. Angie už jsem žil Bčko, teda můžeme zkusit tohle, ale to přijde mi to docela blbý. Že on je sám, když vás něco napadne, tak jste v háji prakticky, jo. Protože ty tyhle to fakt nezvládne. Když sám prostě dva mety zve, on je hned mrtvej. Repair do něj jsou docela dobrý, ale nemá senzory. To bychom případně mohli Castro Nisos. Ještě ten je takovej. Já nevím. Přijde takový na nic, máš. Nebo, no, tak uvidíme, případně já zkusím něco otevřít, nebo si najít na to, jak něco otevřít a třeba otevřít další křižník, nebo se od toho dáme pauzu. Jako. Takže já doufám, že se vám tahle série líbila, pokud ano, lajkujte, odbírejte, dotazy, připomínky, pište, já se budu snažit odpovídat na všechno, pokud budu vědět a budu se na vás těšit u dalších videí, ať už z FTL, Guild Wars nebo něčeho takového. Tak se mějte, čau.